Společnost GG působí na energetickém trhu, je poměrně košatě rozestoupená, pokrýváme od výroby přes distribuci až po samotný obchod s elektrickou energií, s plynem a taktéž působíme aktivně na trhu s podpornými službami. Co se týče spolupráce s právní kanceláří Poláček a Partners, tak ta spolupráce je poměrně rozvinutá. Spolupracujeme na kauzách, které jsou jednodušší až po ty velmi komplexní. Kauzy týkající se ať už obchodních záležitostí nebo záležitostí související s regulatorikou energetického trhu na Slovensku. Právní kancelář Poláček a Partners jsme si vybrali zejména proto, že má velmi dobrou reputaci na slovenském trhu, co se týče odbornosti v oblasti energetiky, takže to bych řekl, že byl ten hlavní důvod začátí naší spolupráce. Ta spolupráce, řekl bych, za to období probíhá velmi dobře. Nejvíce si ceníme kvality té naší vzájemné spolupráce a kvalitou myšleno zejména pečlivost, zejména orientace na detail a promyšlenost všech kroků, které se té spolupráce týkají. A to ať již v těch taktických věcech, tak i v těch strategičtějších.